Dobrý den, přátelé. Je to tak, je tu monitor, protože je čtvrtek a k tomu 27. ledna, abych to řekl všechno. A protože je 27. ledna, tak má svátek Ingrid, takže než se ponoříme do mediálních vod, tak se chvíli budeme věnovat jménu Ingrid, které může znít až nadpozemsky. Vždyť ho nosila i jedna z nadpozemských postav vikinské historie. Dodnes se se jménem Ingrid pojí jméno severského boha plodnosti a úrody. Ingrid je však dle významu svého jména nejen božská, ale také krásná. Z toho je zřejmé, že ženské křestní jméno Ingrid je původem skandinávské. Vzniklo složením staroseverských slov Ingvio, tady šlo o boha plodnosti, a slova Frid s významem krásná. Původní variantou jména bylo staroskandinávské Ingerit. Význam jména je jestkyně boha Ingvia, také ta, kterou chrání bůh Ingvio, bůh plodnosti, anebo krasavice boha Ingvia. Jméno Ingrid nosila také jedna z valký severské mytologie, byla jestkyní odvážející duše padlých vikingských válečníků. Trochu složité, že? Méně složité je to, že jméno Ingrid nemá mužský protějšek. Jméno je sice staroskandinávské, ale užívá se v mnoha světových jazycích mimo jiné i ve slovenštině, angličtině, němčině, dánštině, švédštině, italštině a nebo také v maďarštině. Zbývá dodat, že se jedná o 150. jméno, co se týče oblíbenosti. U nás samozřejmě. Dnes má jmeniny nejen Ingrid, ale všechny možné varianty tohoto jména, například Ingrida, Ingeborg, Ingeborga, Inka a spolu s nimi slaví i ti, kteří nesou jméno Přibyslav a Přibyslava. Po gratulaci oslavencům přidám pohled na počasí. Venku je chvíli zima, chvíli teplo, jako na apríla ale kvalit toho, co se v běhu času naměřilo v Klementínu, tomu se to ani zdaleka nepřiblíží. V roce 2016 tam naměřili pomalu letní teplotu plus 13,3 stupně Celzia. Za to v roce 1830 to byla panečku kosa. Minus 21,6 stupně Celzia. Zbývá už jen letmý pohled do historie, abychom zjistili, že 27. ledna 1944 skončilo obležení Leningradu. To je pro začátek všechno a plavba dnešního monitoru v mediálních vodách začíná. Hned v úvodu si dáme Jana Kambela a jeho úvahu cesty k sebevraždě. Sebevražedným myšlenkám předchází takzvané sebevražedné nápady. Ty se objevují sporadicky a jsou impulzivní. Jedná se o velmi nekonkrétní myšlenky, mohou být dotěrné, objevovat se postupně a jsou bez pochyb symptomem zdravotních potíží. U jednotlivce dokážeme léčit, přestože se to mnohým zdá nemožné. Zda je možné bez války léčit společnost vůdci, z nich část má sebevražedné nápady a ve svých veřejných vystoupeních je potvrzuje, nevím. Budíček, Poledníček, večerníček pořád to samé, na to Omikron Putin. K tomu evropský referén, hrozné sankce proti Rusku, dvojnásobek COVID onemocnění než před týdnem. Nevysvětlený stále ubývající počet lidí v nemocnicích a nezodpovězená otázka, proč COVID proráží postinfekční imunitu všude, kde se očkovalo jako o závod. K tomu prospěvuje chor médií, britský princ Andrew, 61 letý, čeká na soud ve Spojených státech, 54-letý švager španělského krále i nějaký Urdangarin, který byl odsouzen v roce 2018 na 6 let do vězení za daňový podvod a zpronevěru fondů, se nechal chytit na procházce s milenkou ve francouzském letovisku Bidar, kde má s manželkou dům, poté, co byl propuštěn na svobodu kvůli královsky dobrému chování podle přísloví jablko nepadá daleko od stromu. Co mám na mysli? Emeritní král Juan Carlos I. krotí svoji náruživost od roku 2020 ve Spojených Arabských Emirátech s pomocí ženských hormonů v jednom z harémů svých přátel. Samozřejmě bez manželky královny Sofie. Tu nechal doma, aby netrpěla a užívala si svobody po svém. Z uvedeného vyplývá, že svoboda začíná a končí v naší hlavě. Musíme se naučit ignorovat natový hrušky, nechat za sebou pandemii a přiznat si, že Putinovi je dnes celá jedno, co si myslíme, mluvíme a jak se chováme. Proč? Cesta první. Neustále se zvětšující a opakující hrozby NATO se staly podkladem případových studií pro výuku všeobecné a vojenské psychologie. Hrozby, interval a šíře výkřiků jasně dokazují, že si NATO neví rady s mlčením prezidenta Putina. Ten nechá oznamovat proti sankce a akce s pomocí ministerstva zahraničních věcí Ruské federace. To samo o sobě je ve své podstatě pátou kolonou a kopíruje na to a západ. Indikuje to počet a obsah slov, frekvence, stanovisek a vyjádření. Ty slouží k odvedení pozornosti od skutečnosti, že plány akcí připravuje a aktualizuje Ministerstvo obrany Ruské federace v koordinaci se speciálními službami a prezidentem Putinem. Hluk na to, dnes doprovázen myšlením na hlas Švédska a Finska, zítra Eskimáky, kteří se také začnou cítit ohroženi ruským medvědem, představuje hudbu pekla. Tím i sebevraždu NATO. Ta přinese důkaz o síle ticha. Ministerstvo zahraničních věcí Ruské federace by ji mělo dávno aplikovat. Kdo má čas, může si přečíst knihu Roberta kardinála Zaraha Síla ticha proti diktatuře hluku. Jedná se o vytříbenou úvahu o důležitosti nalézání ticha v našich životech a o tom, co můžeme skrze to ticho objevit. Cesta druhá. Neustále se opakující hrozby o následcích COVID-19 dnes Omikronu, zítra novinky spojené s parazity, představují druhou případovou studii pro výuku všeobecné a vojenské psychologie. Výhoda příběhu COVID-19 and Company je v tom, že nabízí přímý důkaz tvrzení, že hluk představuje hudbu pekla. Dnes již máme rozdělenou společnost s velkým procentem dobrovolně, nedobrovolně vystrašených očkovaných spoluobčanů a menším procentem odpůrců očkování. Tuto skupinu, která mimo jiné tvoří nebezpečnou referenci pro budoucí snahu o kompenzace za škody s očkování experimentálním přípravkem, čeká bohužel podobný nepříjemný osud. Ten píší autoři segregace, chudoby, a minimální preventivní zdravotní péče. Přesto a i proto se blíží den, kdy onemocnění na COVID-19 bude hodnoceno jako normální respirační infekce, jednou z mnoha nemocí a pojem pandemie zmizí. Důležitým se stane rozumné zvážení rizik. Otázkou je, kdo bude zvažovat rizika a kdy vyjde či nevyjde v plné kráse ze stínu tichem posílený, hlučný zelený úděl End Company, navádějící část planety, včetně EU, na cestu k sebevraždě. Cesta třetí Nekonečné církevní skandály v různých státech, včetně těch snažících se učit demokracii ve světě, například USA, včetně potomků britského impéria, hrajících si na mistry ve volném stylu, to je United Kingdom a Austrálie, demokratická SRN, tedy Německo, abych jmenoval alespoň tři nabízející materiál pro třetí případovou studii výuky psychologie. Dnes se omezím na krátké sdělení o odborném posudku z Mnichova. Týká se zneužívání dětí a mladistvých církevními hodnostáři. Situace komplikovaná úřadujícím a emeritním papežem a stížená odborným posudkem, který staví Benedikta XVI. do oslepujícího světla. To umožňuje vidět spoustu stínu a černých fleků na jeho bílém papežském oděvu. Chci věřit, že papež jako nejvyšší zákonodárce v rámci církevního práva který není v mimoliturgickém oblékání omezen žádným právním předpisem, není a nebude omezen vyjádřit se k obvinění, které vyplývá z odborného posudku. Zmiňuji se o papežském oděvu nejen kvůli jeho bohaté a poučné historii, ale i proto, že s oživením některých tradičních částí oděvu v papežském šatníku je spojen Benedikt XVI. Ten nosil kamauro. Červené papežské boty nebo například papežskou zimní mozetu. Dnes má ale svatý stolec a současný papež František jiné starosti. Dává si čas s vyjádřením ke zprávě o sexuálním zneužívání v Míchově. Obvinění emeritního papeže Benedikta zvyšuje napětí mezi oběma tábory v Římě. Zpráva o sexuálním zneužívání v Míchovské diecézi. Zviditelňuje mafiánsky vypadající struktury, v níž loajalita hraje důležitější roli než právo a morálka. Přidám-li k tomu lásku církve k penězům, tajnů skářství, historii volby biskupa ve švýcarském městě Chur, plánovanou na 23. listopadu 2020, během které tři papežem Františkem navržení kandidáti byli odmítnuti těsnou většinou 22 členého volebního výboru a konečný výsledek volby nevylučují, že nejnovější skandál v Mnichově ovlivní i výběr nástupce kardinála Duky v zamořené české kotlině. V ní se nachází nejedna, ale hned několik cest k sebevraždě nejen církve, ale i státu. Cesta čtvrtá Předpokládám, že si někteří z čtenářů vzpomenou na dobu před rokem. Tenkrát, 1. července 2021, Slovinsko se ujalo předsednictví Rady EU. Vystřídalo se s Portugalskem a prohlásilo, že se chce soustředit na hospodářskou obnovu a posilování odolnosti EU. Proto zvolilo heslo Společně odolní Evropa. Kromě hospodářské obnovy se Slovinsko během předsednictví chtělo zaměřit na další oblasti, včetně Evropská zdravotní unie, implementace podpory oživení a odolnosti, přechod na zelenou ekonomiku, kybernetická bezpečnost a tak dále. Rozdíl mezi chtíčem a výsledkem předsednictví Slovinska nechci, každý čtenář zjistí sám a později ho porovná s výsledkem blížícího se předsednictvím České republiky v tomto roce. Proč se zmiňují o Slovinsku? Slovinský premiér Janes Janša diskutoval 6. července 2021 o programu předsednictví s europoslanci ve Štrasburku. Během diskuze neboštík Sasoli prohlásil – Slovinské předsednictví přichází v momentě, který je pro Evropu kritický, kdy se snažíme znovu vybudovat naši unii po pandemii koronaviru. Malé Slovinsko představuje stát s cirka 2,1 milionem obyvatel, který nemá prakticky žádný vliv na dění Evropské komise a Evropské unie. Je známo a charakterizováno včelařstvím. Proto je možné slyšet, Slovinsko je včelařská velmoc, v jejím čele stojí premiér, včelař. Těm, kteří nevědí moc o včelách a jaký mají význam pro náš život, připomínám tři příspěvky. Střípky paradoxů z 10. března 2019, Maribor a včely ze 14. března 2019 a po sympóziu v Mariboru 28. dubna 2019. Včela má dvě složené a na vrcholu teme na tři jednoduché oči, které umožňují lépe vnímat pohyb a vidět vše kolem ní i při mikroskopické velikosti. Včely létají rychlostí až 60 km za hodinu, kmitají křídly více než 400 krát za vteřinu a navigují lépe než GPS nebo počítač. Včela pozná, kdo ji má rád a kdo je čistý. Proto takové lidi nekouše. Asi i proto Lev Tolstoj považoval Úl za nejkrásnější místo na světě a věděl proč, proč tomu tak může být. Jestliže je pravda, co se traduje o vztahu premiéra Slovinska Jansi ke včelám, tak jeho politické konání dokazuje, že jeho láska a vztah ke včelám nejsou upřímné. Odpovídají více politické korektnosti Evropské unie a pokrytectví. Během předsednictví Slovinska premiér Jansa promeškal totiž všechny příležitosti, které se mu nabízely jako aktéru Evropské unie a vůdci malého státu, který staví velké mosty mezi východem a západem. Mosty, které mohly umožnit Slovinsku a Evropské unii jít po cestě ke kvalitnějšímu životu. To se ale nestane. Opak bude pravdou i díky panu Jansovi. Proč? Před dvěma dny premiér Jansa oznámil prohloubení vztahu s Tajvanem. Tím provokuje Evropskou unii stát trpaslík Čínu a kopíruje trpaslíka Litvu. Vše, co jsem napsal na téma vztahu Litva a Tajvan a Čínská lidová republika, se doposud potvrdilo. Z toho vyplývá, že Evropská komise, Slovinsko a její premiér se neučí z praxe a pravděpodobně nejsou ani schopni učit se. Slovinsko zatím beztrestně narušuje vztah EU s Čínou před tradičním novým čínským rokem, který začíná 1. února 2022. Proto očekávám, že Peking bude reagovat rychle, rozhodně a přitvrdí v dialogu s Evropskou komisí. V případě, že nikdo nepřinutí Evropskou komisi, Slovinsko a potažmo i trpaslíka Českou republiku modifikovat svůj vztah s Čínou a Ruskem, nevylučují pokračování Evropské unie cesty k sebevraždě. Ta bude následovat po překročení bodu nenávratu podobně, jako je tomu u lidí, včetně těch nejbohatších, když neví kudy a kam jít. Bod nenávratu EU bod nenávratu již překročila. To nehledě na skutečnost, že první housle v Evropském orchestru pořád hrají bohatství a přepych. Kapitáni v Bruselu si myslí, že mají vše pod kontrolou a korzec očkovací povinnosti není celoplošně v Evropské unii nabízen. Co není, to může být a bude. Otázka zní... Jestliže v případě zániku Říma sehráli svou roli na západě barbaři a na východě později osmané, kdy již hořící a na moderní barbary čekající Evropa provede sebevraždu. Na to se blíží bodu nenávratu. Podle oznámení mluvčího Pentagonu Johna Kirby na to uspořádá vojenské cvičení ve středozemním moři. Mluvčí své sdělení upřesnil – USS Harry Truman s údernou skupinou bude převeden pod operační řízení NATO a stane se klíčovým prvkem cvičení v rámci manévru Neptun 22 v Evropě od 24. ledna do 4. února, když nepřekročí bod nenávratu. Kromě Spojených států se cvičení zúčastní i několik dalších zemí NATO. Kirby je však odmítl vyjmenovat protože nemáme skutečnou zimu a neplatíme za plyn tolik, koli bychom podle pravidel trhu měli. Spojené státy uspořádají největší cvičení v historii společně s NATO za polárním kruhem. Manévry Cold Response jsou naplánovány na začátek března, na prahu kalendářního jara. Do manévrů se zapojí 35 000 vojáků z 28 aliančních zemí a americká letadlová loď USS Harry Truman. Věřím, že i v této nevlídné lokalitě na to nepřekročí bod nenávratu. Ruská federace se také blíží k bodu nenávratu s otázkou Hamleta být či nebýt. Nejedná se o dilema života a smrti, ale o bytí a nebytí a to je kvalitativní rozdíl. Zemřít, spát, spát, možná snít. A právě v tom je zrada. Až stichne vřava pozemského bytí, ve spánku smrti můžeme mít sny. To proto váháme a snášíme tu dlouhou bídu, již si říká život. Připomínám, že prezident Putin veřejně přiznal, že zrádci nemohou počítat s lítostí a odpuštěním. O něm bude ještě řeč. Protože se jedná o bytí či nebytí Ruské federace, očekávám, že Kreml splní přání Spojených států a nezveřejní odpovědi USA na požadavky Ruské federace. Nedojde ani kválce během zimní olympiády v Číně. Po studiu odpovědí ze Spojených států a po vyhodnocení manévru ruské triády, o kterých se v české kotlině málo něco ví, přijdou změny. Předpokládám, že NATO a USA sníží hluk a frekvenci výpadů směrem k Rusku, bude naslouchat tichu a pomalu stahovat své vlajky. Budou to ministerstvo obrany Ruska a prezident Putin, kdo nabídne prověřenou léčbu sebevražedných myšlenek společenství NATO a USA s návodem a ukázkou prezentovanou v průběhu manévrů ruské triády. Nabídku léčby doprovodí neveřejný náznak vojenských, vojensko-technických a vojensko opatření pro případ odmítnutí léčby. Odmítnutí léčby, která garantuje přežití NATO, dovoluje paní ministrní obrany v Praze uspořit miliardy korun ze státního rozpočtu a tím i přežití vlády, se totiž rovná sebevraždě v kontextu být či nebýt nezodpovězenou otázkou je vele důležitá vnitřní bezpečnost Ruska. Proč? Rusko za poslední dvě století prohrálo tři války. Jedna prohra byla vojenská, krymská válka. Dvě prohry byly způsobené konáním páté kolony. Ty mají všude, včetně České republiky, několik úrovní. Ideologickou, správní, vzdělávací, podnikatelskou a úroveň slouhů. Ti si neuvědomují, že plněním příkazu, který proti řečí zájmu státu, se vykonavatel příkazu stává spoluvinným. V tom smyslu je i prezident Putin spoluviníkem na současném stavu Ruské federace a neplnění jeho příkazů. Dokazují to některé národní projekty, žádná zjištění a potrestání výniků sabotáží na vojenských závodech a docích pro vojenské lodě, a v neposlední řadě i jeho odpověď na otázku týkající se jeho vlivu na politiku Ruské centrální banky během poslední tiskové konference. Uvedené indikuje, že ani prezident Putin není v pozici plně rozhodovat o věcech týkajících se národního zájmu Ruska a očištění společnosti od páté kolony. Ta představuje smrtelný jed a vnitřní nebezpečí. I v době hybridní války by měl být vyhlášen válečný stav, měl fungovat válečný tribunál a ne pseudodemokratický soudní systém. Každá pátá kolona by měla vědět, že zrádcům se neodpouští, měla by se rozhodnout k dobrovolné emigraci dříve, než bude jinak odstraněna. Nic netrvá věčně, ani láska k jedné slečně. Spojené státy se již dlouhá léta procházejí v pásmu s Kremlem definovanou červenou linií. Urážky Ruska ze strany západu jsou pro obyčejné Rusy těžkostravitelné, spokojnost s prezidentem Putinem klesá a pátá kolona přidává plyn. Ze Spojených států přichází každý den pomoc. Tu představuje i zpráva zveřejněná 20. ledna tohoto roku pod názvem Fakta a fikce ruské dezinformace o Ukrajině. Tento dokument je stejné kvality jako zborník zvláštní zpráva Ministerstva zahraničí Spojených států, Kremlem financovaná média, role RT a sputníku v ruském ekosystému dezinformací a propagandy. Zborník nepředstavuje nic jiného než sbírku výmyslů, neprokazatelných obvinění, provokací a další stupeň v přípravě informační složky války, jak by se ona nenazývala. Mluvit o míru zpráva a zborník nenabízejí. I proto Ukrajina mohla překročit bod nenávratu. Dnes má poslední možnost vybrat si ze tří možností, o kterých jsem psal dříve. Být přátelským státem k Rusku, neutrálním nebo žádným. Druhá strana této drahé mince nabízí možnost přesvědčit se, že žádný z příkladů cest k sebevraždě nemůže zmenšit nebo zastínit krásu života, výsledky práce člověka, když ji miluje, a chuť žít v míru. To a více nabízí výstava s tygří tématikou v Čínském Národním muzeu. Příklady exponátů lze vidět v China Daily. Kdo dává přednost hledání alternativních řešení, může se seznámit s relativně krátkým projevem prezidenta Xi Jinpinga v rámci VEF. Prezident si se věnoval řadě otázek dneška a nabídl alternativu k plánům VEF, Klauze Švába, papeže Františka a dalších členů z Vatikánské rady pro inkluzivní kapitalismus. Přestože povrchní čtení referátů budí dojem podpůrce globalizace, referát indikuje, že velký reset bude mít spoždění. Kéž by tomu tak bylo. Zatímco politici mluví o klimatické krizi, nad Evropou létají tisíce letadel duchů bez lidí, od nikud nikam. Toto je titulek z portálu Antimeloun. Je to neuvěřitelné pokrytectví, uvážíte-li, že na mnoha místech riskujete pokutu jen za puštěný motor při škábání zamrzlých oken. Letadla duchů jsou přesto nadále běžnou záležitostí. Jen Lufthansa jich během této zimy vypraví 18 tisíc. Jen Lufthansa během této zimy vypraví 18 tisíc naprosto zbytečných letů bez cestujících jen proto, aby nepřišla o letištní sloty. Ekologii najednou nikdo neřeší. V poslední době se v boji s klimatickými změnami mluví od rána do večera. A člověk snadno může dojít k závěru, že za vše mohou jen majitelé spalovacích aut. Na ně poukazují jak aktivisté, tak politici či hollywoodské celebrity. Ve všech případech jde ovšem o naprosté pokrytectví. Stačí si jen uvědomit, že jedním z kritiků spalovacích aut je Leonardo DiCaprio. Ten si nicméně nedávno vyrazil odpočinout na jachtu, jejíž emisní stopa si nezadá s produkcí CO2 menší vesnice. Dalším z velmi hlasitých ekologů je Arnold Schwarzenegger, který se rád fotí ve společnosti Greta Thunberg. Dost by nás zajímalo, jak zrovna ta zareagovala na jeho nehodu, kdy s GMC Yukon, osazeným více než 6 šestilitrovým osmiválcem, sešrotoval Toyota Prius. Stejně tak můžeme připomenout let šéfky Evropské komise Uršury von Leyen Privátním tejskáčem z Bratislavy do Vídně, i když totež mohla efektivněji a snad i rychleji zvládnout sebe luxusnějším autem. Výše zmíněné nicméně považujte jen za špičku ledovce, neboť případů nad nimiž zůstává rozum stát, začíná být stále více. Stačí třeba připomenout, že do Děčína v sobotu ráno dorazila loď naložená černým uhlím. To však nepocházelo z Ostravska, tam naopak mířilo z Austrálie. Místním producentům tohoto materiálu se dnes v Evropě jeho těžba kvůli regulacím EU nevyplatí a tak je raději taháme přes půl zeměkoule. Nasnad ještě větší paradox, nicméně dochází v těchto měsících, kdy teploty klesají pod bod mrazu, a škrábání zamezlých oken aut je běžnou denní činností. Řada motoristů během toho nechává nastartovaný motor, aby se interiér prohřál, třeba i proto, že uvnitř sedí děti, které jejich rodiče odváží do škol a školek. Přitom však riskují pokutu až 2,5 tisíce korun, neboť stání s nastartovaným motorem je zakázáno. Hlavně proto, že auta tak produkují více emisí než při jízdě. Stejní zákonodárci, kteří toto tvrdě odsuzují, ovšem nechávají po oblze létat letadla duchů. Psali jsme o nich už v březnu 2020. Jde o letadla, ve kterých krom personálu nikdo nesedí a nerealizují ani jinou smysluplnou přepravu. Jde tu jen o nutnost využití alespoň polovinu přidělených letišních slotů, tedy vzletových a přistávacích intervalů, o které by aerolinky jinak mohly přijít. A tak raději létají na zdař Bůh, doufajíc v lepší zítřky. Nejde přitom o žádnou malichernost. Jen Lufthansa uvádí, že během zimních měsíců uskuteční takových letů až 18 tisíc. To je neskutečné. EU slibovala, že tahle praxe skončí. O dva roky později si ale můžeme říci, že neskončila. Zatímco se tedy jinde řeší každý gram CO za totální prkotiny, ve vzduchu jsou realizovány desetitisíce snad nesmyslných letů, aniž by to komukoli z o něch bojovníků za lepší zítřky vadilo. Pokud tedy EU chce dosáhnout uhlíkové neutrality, Měla by se přestat vozit po běžných motoristech a místo toho si zamést před vlastním Prahem. Takto EU na jedné straně hlásá, že musíme topit a svítit dráž a dráž, aby svět byl lepším místem, a zmiňovaná Lufthansa dokonce dostává kompenzace za to, že pandemie narušila její podnikání. Současně jsou ale dle pravidel té samé EU i za zmíněné kompenzace realizovány desítky tisíc a nesmyslných letů. To už není jen absurdní, ale naprosto šílené. Zabrousíme do historie, pomůžeme si portálem Pokec24, z něhož vám předkládám článek Genocida původních Američanů. Hitler je břídil ve srovnání s pokořiteli Ameriky. Co se neučí v amerických školách? V důsledku holokaustu amerických indiánů, známého jako pětisetletá válka a nejdelšího holokaustu v historii lidstva, bylo zavražděno 95 ze 114 milionů původních obyvatel nynějšího území Spojených států a Kanady. To je citace z knihy Davida Stanára americký holokaust. Hitlerovská koncepce koncentračních táborů je v mnohem spojena s jeho studiem angličtiny a historie Spojených států. Obdivoval tábory pro bůry v Jižní Africe a indiány na divokém západě a často ve svém vnitřním kruhu chválil účinnost vyhlazování domorodých obyvatel Ameriky, o něch rudých divochů, kteří nemohli být zajati ani skroceni hladem a v nerovných bitvách. To je další citace, tentokrát je Johna Tolanda, z jeho práce Adolf Hitler. Domorodí američané mají nejvyšší úroveň úmrtnosti. I když hlavními vrahy byly neštovice, spalničky, chřipka, černý kašel, záškrt, tyfus, dýmějový mor, cholera a šarlatová horečka, ty všechny dovezly evropští kolonisté. Někteří historici jsou přesvědčeni, že evropské nemoci byly příčinou 80% úmrtí všech indiánů. Nejdůležitější roli v zabíjení amerických indiánů hrály neštovice. Genocida amerických indiánů – sociologický pohled Termín genocida je odvozen od latinského genos, tedy rasa, kmen. Acide tedy vražda. A doslovně znamená zničení nebo vyhlazení celého plemene nebo národa. Oxfordský anglický slovník definuje genocidu jako záměrné a systematické vyhlazování etnických nebo národních skupin a odkazuje na první použití výrazu Rafaelem Lemkinem ohledně nacistického konání v okupované Evropě. Poprvé byl tento termín zadokumentován v Norimberku jako termín popisný a nikoli právní. Genocida z pravidla znamená zničení národa nebo etnické skupiny. Valné schromáždění OSN přijalo tento termín v roce 1946. Většina lidí má tendenci spojovat s genocidou masakry konkrétních lidí. V roce 1994. Však úmluva OSN o trestání a prevenci zločinu genocidy popsala genocidu mimo přímé zabíjení lidí, tedy jako rozbití a likvidaci kultury. Článek dvě úmluvy uvádí pět kategorií činností, které jsou namířeny proti konkrétní národní, etnické, rasové nebo náboženské skupině a měly by být považovány za genocidu. Jsou to Zabíjení členů takové skupiny? Způsobení vážného tělesného nebo duševního postižení členů takové skupiny? Úmyslné vytvoření souboru takových životních podmínek, které jsou určeny k fyzické likvidaci celku nebo jeho části? Opatření určená k zabránění porodnosti v prostředí takové skupiny? A násilné přemístění dětí z jedné lidské skupiny do druhé? Vláda Spojených států tuto úmluvu OSN o genocidách odmítla ratifikovat. A není divu, mnoho aspektů genocidy bylo uplatněno na domorodém obyvatelstvu Severní Ameriky. Seznam americké genocidní politiky zahrnuje masové vyhlazování, biologické války, nucené vystěhování z rodných míst, uvěznění, zavedení jiných hodnot než domácích nucenou chirurgickou sterilizaci místních žen, zákaz náboženských obřadů a tak dále. Před příchodem Kolumba obývalo zemi nyní obsazenou 48 státy Ameriky více než 12 milionů lidí. O čtyři století později se počet obyvatel dramaticky snížil na 237 tisíc, to jest o 95%. Jak je to možné? Když se Kolumbus v roce 1493, tentokrát už na 17 lodích, vrátil, začal realizovat politiku únosů do otroctví a masové vyhlazování populace Karibiku. Do tří let bylo zabito pět milionů lidí. O padesát let později bylo při španělském sčítání zaznamenáno pouze 200 tisíc indiánů. Las z hlavní historik kolumbijské éry, Cituje četné zprávy o hrůzných činech spáchaných španělskými kolonisty na domorodém obyvatelstvu, včetně masového věšení, hromadného upalování, řezání dětí na kusy ke krmení psů a tak dále. Seznam krutostí je impozantní. S odchodem Kolumba se tato politika nezastavila. Evropské kolonie a následně nově vytvořené spojené státy v podobné politice dobývání pokračovaly. Masakry probíhaly po celé zemi, nejenže Indiány masívně vraždili, vybíjeli celé vesnice a skalpovali zajatce. Evropané také používali biologické zbraně. Britští agenti rozdávali kmenům přikrývky, které byly záměrně infikovány neštovicemi. Více než 100 tisíc mingo, delavárů, šošonů a dalších kmenů, které obývaly břehy řeky Ohio, podlehly této nemoci. Americká armáda přijala tuto metodu a používala ji se stejným úspěchem i proti kmenům žijících na pláních. Nucené vystěhování i hned po americké revoluci začaly Spojené státy prosazovat politiku vyhošťování amerických indiánů. Podle smlouvy z roku 1784 uzavřené ve Fort Stansings byli irokézové povinni postoupit svou zemi v západním New Yorku a Pensylvánii. Mnozí z irokézů se vydali do Kanady, zatímco jiní přijali americké podanství, ale kmen rychle degeneroval jako národ a v posledních desetiletích 18. století přišel o většinu zbývajícího území. Když Šauni, Delavárové a Otavani a několik dalších kmenů pozorovali pát Irokézů, vytvořili svou vlastní konfederaci, prohlásili se za spojené státy Ohio a stanovili řeku hranicí mezi svými zeměmi a majetky osadníků. Začátek následných nepřátelských akcí byl jen otázkou času. Vynucená asimilace Evropané se považují za nositele vysoké kultury a za ohnisko civilizace. Koloniální světonázor rozděluje realitu na opačné části: zlo a dobro, tělo a duch, člověk a příroda, kulturní evropan a primitivní divoch. Američtí indiáni takový dualismus nechápou, jejich jazyk vyjadřuje jednotu všech věcí. Bůh není transcendentním otcem, nýbež velkým duchem, který obsahuje celý politeismus, víru v mnoho bohů a několik úrovní božství. V jádru většiny indiánské víry bylo hluboké přesvědčení, že nějaká neviditelná síla, mocný duch, který proniká celým vesmírem, řídí cyklus narození a smrti pro všechno živé. Většina amerických indiánů věří v univerzálního ducha, nadpřirozené vlastnosti zvířat, nebeských těles a geologických útvarů, roční období a mrtvých předků. Jejich božský svět je příliš odlišný od spásy nebo prokletí jednotlivců, jak věřili Evropané. Pro ně takové víry byly pohanské. Dobývání bylo tedy ospravedlněno jako nezbytné zlo které dá národům indiánů morální vědomí, jež opraví jejich nemorálnost. Tak byl sprostý ekonomický zájem transformován do ušlechtilého, dokonce morálního motivu deklarování křesťanství jako jediného vykupujícího náboženství, které vyžaduje loajalitu od všech ostatních kultur. Tak se konkvistadoři, napadající země indiánů, usilující o rozšíření svého impéria, hromadění pokladů půdy a levné pracovní síly, cítili být nositeli spásy pro místní pohany. Kultura Kultura je výrazem tvořivosti lidí a zahrnuje téměř všechny jejich činnosti. Jazyk, hudbu, náboženství, Léčení, umění, zemědělství, kulinářské styly, instituce, které regulují společenský život. Zničení americké kultury je více než masakr. Kolonizace zabíjí indiány nejen fyzicky, zabíjí je i duchovně. Kolonizace narušuje vztahy, ničí existující vazby a rozvádí společnost. Téměř současně s fyzickým vyhlazením celých kmenů byly realizovány i strategie pro asimilaci indiánských dětí. Jezuité nechali postavit pevnosti, ve kterých byla uvězněna domorodá mládež, již tu vštěpovali křesťanské hodnoty a nutili je k těžké fyzické práci. Vzdělávání je důležitým nástrojem nejen pro změnu jazyka, ale i kultury citlivých mladých lidí. Zakladatel indiánské průmyslové školy Carl Slee v Pensylvánii, kapitán Richard Pratt, v roce 1892 popsal filozofii své školy takto. Zabít indiána znamená zachránit člověka. A teď se podíváme do AC24 a přečteme si. Kanadská propaganda používá děti. Na neočkované zavolejte policii a omezujte je, dokud se nepodrobí. Tak zní titulek. Kanada jde na vakcinaci proti covidu-19 poměrně tvrdě. Tamní nezletilá mládež vystupuje v prvních řadách boje proti neočkované menšině, která nesmí škodit většinové populaci. Alespoň takový obrázek by si mohl divák vytvořit, pokud by sledoval talk show, která se vysílá v Quebecu. Účinkující děti mají vůči odpůrcům očkování značně nekompromisní postoje. Hosté, chlapec a dívka, jsou na očkování jednou dávkou vakcíny proti koronaviru. Když se jich moderátorka zeptala, zda podporují povinné očkování, odpověděli kladně. Co máme dělat s lidmi, kteří se nechtějí naočkovat, zeptala se moderátorka. Měli bychom na ně zavolat policii, přichází s řešením chlapec a účinkující dospělí radostně zajásali. Pokud nechtějí vakcínu, ohrožují tím hodně lidí, obhajovala povinné očkování holčička, takže musíme dělat to, co vláda právě teď dělá. Měli bychom je postupně od čeho odstřihávat, dokud se nepodrobí a nenaočkují. Vystoupila razantně dívenka za bouřlivého potlesku studia. Vypadá to, že tu máme budoucí političku, usmála se moderátorka. Pořad se vysílal na televizi Novo minulý týden v úterý. Není to poprvé, co média využívají děti k obhajobě tvrdých protikoronavirových nařízení. Již v září 2020 v Quebecu televize vysílala záběry ze třídy, kde děti diskutovali, jak bránit přenosu koronaviru. Podle nich by lidé měli být zavřeni doma a nikam nechodit. Mezitím provincie Quebec hodlá v nejbližších týdnech zavést zvláštní zdravotní daň na neočkované. Premiér provincie François Legault je obvinil z toho, že představují významnou finanční zátěž pro své spoluobčany. Důvodem je, že představují polovinu všech případů na jednotkách intenzivní péče. 10% nenaočkovaných podle premiéra nesmí škodit zbylým 90%. Chápu a cítím všeobecnou nespokojenost vůči neočkované menšině, která podle všech propočtů zahlcuje naše nemocnice, prohlásil lego. Dříve kanadský premiér Justin Trudeau označil neočkované lidi za odpůrce vědy, rasisty a misogyny. Budeme tyto lidi tolerovat? Položil si otázku Trudeau. Tady se přesně potvrzuje ono známé. Chceš-li porazit nepřítele v tomto případě národ? Ukradni mu děti. Když nad tím, tak člověk bude přemýšlet tak si řekne, že ten Orwell to nedomysl až do úplného konce. Abychom věděli, kdo je kdo, tak si teď dáme zvědavce a Lubomíra Mana. Senátor Pavel Fischer by se na Rusko vrhl. Ne on sám, samozřejmě, to by se mu mohlo něco stát, ale aktivní v současné krizi kolem Ukrajiny by podle něj měli být vojáci. A to samozřejmě i vojáci naši, čeští, prozradil nám senátor v pondělních odpoledních hodinách na ČT24 a oči se mu nepříčetně leskly. A aktivní by měli být podle něj proto, že na to není jen obraná organizace, ale též organizace, která je připravena zasáhnout, řekl a nechal nás dumat o tom, co tato slova vlastně znamenají. No, a protože jedinou vojenskou alternativou k obraně je útok, nemohli jsme dojít k jinému závěru, než že Senátorovo zasáhnout, nemůže znamenat nic jiného než zaútočit. A že tedy všechny naše bojové voje, a možná i voje celého západního světa volá vlastně náš sadnatý senátor do útoku na nenáviděné Rusko, aby ve spravedlivém ohni dokončili konečně to, co se Napoleonovi a Hitlerovi dokončit nepodařilo. Naše bojová vozidla nezastraší Rusko a nevyřeší současnou krizi tím, že budou trčet v garážích, ale dokáží to jen tehdy, když z garáží vyjedou ven do terénu, dodal senátor. A určitě ve své představě už viděl tanky USA a NATO, jak se vítězně valí ruskou stepí a za sebou zvedají mrač na prachu. A já a se mnou jistě tisíce televizních posluchačů uvažovalo v tu chvíli nad tím, jak blaze by se nám žilo bez Senátu. A tež o tom, a hlavně o tom, jaké neuvěřitelné nestvůry se mezi nás Čechy též zamíchaly. A teď, teď si dáme Novou republiku a doktora Ivana Davida. Potáhnem na Rusa, nevíme proč. Ostatně v celém tom válečném řinčení jde o zisky zbrojních koncernů. Vůbec bych se nedivil, kdyby si války chtivé reportáže a komentáře v periodicích dobře zaplatili. Zdá se, že ruská invaze na Ukrajinu je jen otázkou času, či, jak řekl americký prezident Joe Biden, otázka toho, jak se který den Putin vyspí. Vyspíli se špatně za útočí na Ukrajinu. Má k tomu prírázně nakročeno, vojska u hranic Ukrajiny jsou schromážděná, pole plná tanků a v nich vojáci, kteří se těší, jak budou dobývat Kiev. Takový pocit mají diváci a čtenáři mainstreamu. Putin, protože je prostě zlý, zaútočí na Ukrajinu. Tedy on měl zaútočit už prosinci, ale asi měl dobré spaní. Tak čekáme na horší noci. Možná v létě, až budou dlouhé dny, bude místo spaní konečně válčit. Zatím na to pokračuje v posilování obrany demokratické Ukrajiny proti despotickému Rusku. Tak je to správné? Demokracie se musí hájit, i kdyby její představitelé byli fašisté, jako že ti ukrajinčtí jsou. Jednou byli západem puncováni jako demokraté, tak jsou to demokraté ani banderův pomník, ani pochodňové pochody neonacistů, ani válečné zločiny praporu Azov, otevřeně se hlásící k banderově dědictví proti opolčencům na Donbase, na tom nic nezmění. Několik hodin poté, kdy americký minister zahraničí Anthony Blinken dlouze v Ženevě hovořil se svým ruským protějškem Sergejem Lavrovem o deeskalaci situace na ukrajinsko-ruských hranicích, Poslali Spojené státy na Ukrajinu pět vrtulníků MI-17, tedy vrtulníků sovětské výroby, původně zakoupené na podporu afgánské vlády, plné vojenské obrané techniky. Bejtové posílají také zbraně, k tomu 30 vojáků speciálních jednotek. Kanadané se též hlásí, že budou bojovat za demokracii. My také posíláme zbraně. Ministrně obrany Jana Černochová z ODS nabízí i armádu, tedy he, všechny obě brigády. Víc armády k dispozici momentálně nemáme. Ale chce je poslat na Rusa. Deeskalace podle obrané organizace NATO spočívá v přísunu co největšího množství zbraní na místo, kde má každým okamžikem vzplanout konflikt. Ministrině Černochová není ve svém odhodlání zastavit ruskou armádu několika málo funkčními tanky sama. Stejnou rétoriku používá i německá sociálně demokratická ministrině obrany Christine Lambrechtová, která dokonce hrozila vysláním Bundeswehru na Ukrajinu. Drank nach Osten? Tato paní, která působí jako neškodná úřednice střední kategorie, má na Rusy ostrý metr. Stejně jako zelená ministrině zahraničí Analéna Běrboková, která se chce s Rusy tvrdě vypořádat v rámci feministické zahraniční politiky. Jejich válečnou rétoriku mírní sociálně demokratický kancléř Olaf Scholz, který několikrát zopakoval k velké zlosti zelených a dalších válečníků z řad liberálů i konzervativců, že Německo na Ukrajinu zbraně dodávat nebude. Pouze polní lazaret. Pokračuje tím v politice, kterou vůči Rusku razila kancelářka Merklová, dokonce britská letadla s obranými zbraněmi pro Ukrajinu létají přes Dánsko, nikoli přes Německo. Scholz prý dokonce odmítl při do Washingtonu stradit jednotu NATO proti Rusku, ale to bude určitě jen pomluva. Německý mainstream o britském nemluvě jednotně razí nekompromisně proti ruskou rétoriku, cenzuruje zprávy, například ve spravodajství nechá mluvit Blinke na několik minut, Lavrova ustřihnou po jedné větě, aby nemohl zopakovat to, co říká všude. Rusko na Ukrajinu útočit nechce a nebude, že válečná historie nevychází z vojenských analýz, ale jsou to prostě jen lži. Rusko prý nemá důvod obsadit Ukrajinu zemi rozvrácenou lety hospodaření puncovaných demokratů. Chce jen garance bezpečnosti, že se NATO neroztáhne všude. O rozšiřování NATO se ale v mainstreamu jednotně hovoří jako o vývozu demokracie. Člověk málem slyší volání, ať je válka. U Němců by se to ještě dalo pochopit, že chtějí odstranit vzpomínku na rudý prapor nad Reichstagem nějakým pokořením Ruska, ale jednotnou notu o ruské agresi jedou oficiální periodika v západní, v celé západní a střední Evropě. I Deník Welt, který je k semaforové vládě velmi kritický a kvůli pečlivému poukazování na šílené ekonomické dopady zeleného údělu je v rámci německé žurnalistiky považován za alternativu. Čtenáři deníku s tímto směřováním často nesouhlasí, často poukazují na to, že válka v Evropě by byla zničující pro všechny. Pokřik na to musí být tak hlasitý, aby překřičel fakta. Je jasné, že do válčení se vždy hrnou ti, kdo mají doma velké problémy. Všichni tvrdí, že Putin je typickým příkladem, protože se ho rusové chystají svrhnout, touží se po demokracii a Jelcin. Kdo jen trochu sleduje situaci ví, že domácí problémy má především ukrajinský prezident Zelenský, protože hospodářská krize na Ukrajině je navzdory obrovskému bohatství země děsivější než jinde. Ukrajinské weby poukazují na to, že informace o připravovaném ruském útoku vypustil proto, aby mohl vyhlásit stané právo, aby lidé nemohli protestovat a svahnout její. Joe Biden má špatný rating u občanů Spojených států, kteří mu vyčítají neřešení stávajících problémů a způsobování dalších. Boris Johnson čelí pokusu o vyslovení nedůvěry ve vlastní straně, tedy u britských konzervativců. O naší vládě samozřejmě netřeba mluvit, ta má tak špatný start, že horší už může být jen konec. Ostatně o ministrní Černochové vypráví ti, kteří mají zkušenosti s jejím starostováním v Praze 2, že by za patřičnou provizi koupila i jaderné ponorky pro slabskou přehradu. A o to ostatně v celém tom válečném říčení jde. O zisky zbrojních koncernů. Vůbec bych se nedivil, kdyby si války chtivé reportáže a komentáře v periodicích dobře zaplatili. Pomalu, ale jistě, budeme pro dnešek končit. Tak, než se tak stane, tak vás pozvu k poslechu předposlední části čtení z knihy Mary Louis Robertsové Válka a chtíč. Poté bude dokončena šestidílná série Kruh částí smyčka. A ještě jednu informaci tu pro vás, vážení posluchači, mám. V příštím týdnu se studio Kalich odmlčí a pokud se nestane něco Vysmajor, tak se ozve zase v pondělí 7. února. To už je pro dnešek opravdu vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání někdy příště se těší Ivan Votava. Nashledanou.